Sami işte o. Abi o kadar kamera. Salve a tutti i cinesi, Roma e Re, Porto Risa.
Ale Ludia, Panie,
să lucrezi natura, de-a descoperi fața.
te prego, Pai, que o Senhor nem olhe tanto o meu pai de pé. Calma, Pai, se eu estou dela, até da tua graça, eu me de meu pai de pé. Viu da sala de dias, eu me aleluia. Calma, se eu te barato, Cristo. Calma, se eu te barato, que eu sento a nada e glória, meu Deus. Aleluia, Pai. Aleluia, aleluia. Adorar de Chagas, aleluia. Alguém que vas, ai de babás, vas das vascar em gomé. Aleluia. Aleluia.
că ceva că este amenea. Dar cine sunt de care tante pe naftul că te rezultami în urmă. Signore, ti amo.
nave Cristosa. Amen.
Pán je dobrý, amen. Je k tebe Pán dobrý? Hej. Práva. Práva. Je k tebe Pán dobrý? Hej. Hej. Múky tu delačo. Hinte ma rekaste podepala vo delačo. Amen. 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 Biblia povedal, že o Ježiš and the Yek Jeeves bez preplavíča and dal Yeku Andrea. Sarabran dal opa and dal Lodi Andri a na kape zeke manušia so sa sposadil do Budbež. A les pankena zlá cenca a do hrobiče vlasa o demoni les esivari dorte denaže ole lancič bini mal stečinger a že mal jedna prvodzenú moc. Ale sa prezrakalo Ježišova, no ty píte si, čo sa stalo. Nič iné, len jedno a to isté, čo so prezačal do Ikeske, ko prezrakalo Ježišova. Oslobodenie, uzdravenie, nový život. Amen. Takže to je úplne nemožné, nová šanca žiť, nový život. Sa zoslobodíme na demonov. Léky a demonov a teraz a odačeno, mene z nejkej nachaľúva, sa týka sa týkajčo ma dá, nachaľúva spočiatku do Ježišovský prokočáku, čo vheme. A my vytíša tak keďčo nás, niečo vedná keďčo nás časov, o Ježišovské končáka, čo vheme. Aj so sklamíme, by som vás dále stať, ale stať keďčo tu rede rode sa čakere, a pen so týke keďčo hodne. Pen so týke keďčo hodne. In máš karavendy krása, my sme odhodli furfare sokerov a my na začiatku meleha vakera vás a sa máme pýta, čo prežíva s Pánom, ktorá kutkala mučila, aby vyčerala, lebo tam je ruka Božia na dobrom živote, ale tam je rádi tam bol povzbudený. Kamu má ste priditý nás a tepali teraz také podlesko, ale dnes je možno pláva žená. Ale pak som šiel spáť a najednou vidím,
jak mi Ježíše bere srdce a bere si takový jako banička to bylo a začal mi umývat srdce všechno. A ta pána tohle, já úplně na něho koukal, jako kdybych byl malinký dítě. Jak malý dítě jsem si chtěl umět koupat, koukám, co dělá, a on mi říká, neboj se, neměj strach, já ti takhle budu mít srdce, jak týmu bratrovi Milanovi, tamhle sedí. A já koukám, říkám, že ho znám, že to je můj bratr. A on mi říká, neboj se, já ti to jenom dělám, ale nevěděl jsem vůbec, co to je. Já jsem na něho koukal, jak se mi směje krásně do pusy, prochází se. Ráno stanu a už 8 dní nekouřím. Vůbec se bojím zapálit cigaretu. Nekouřím, abych ho nezatvinil, protože on mi to uměl a teď se bojím. Nekouřím, kouřím, prostě krát. Pak jsem druhý den šel zase spát. A já říkám mu, Bože, když jsem se ti odevzdal a vidím, věřím ti, že mě miluješ a tebe, prostě buď u mě. Každou noc modlím se, pastor mi přinesl Biblii, začal se mi číst všechno. A říká, prosím tě, ochraňuj moje děti, moji ženu, mě všechno. A nějak jsem zaspal, a přišel ke mně Ježíš a zabouchá mi na zádech, stávej, dcera se ti duší. Já se otočím a říkám, koukám na moji dceru a ona je zvracela, tak se dusila. Tak já říkám, manželku, Majko, rychle stávej, holka se dusí. No a ona nějak mi probrala, už to bylo všechno v pořádku. A já říkám, to snad není možný, já spím a Bůh je lídr, Bůh je u mě, říkám, to není možný, říkám, když jsem pár Boží dítě se, nebo já nevím, začal jsem se klepat, říkám, tohle není možný. A dneska ráno už ďábel nemohl vydržet, nemůže vydržet, že mě takhle změnil Bůh, že mi dal nový život, prostě jiný člověk jsem, lásku mám, rodině pokoj, všechno. Ti, co ke mně chodí na skupinku, vědí, že u mě je pokoj, u manželky všechno, děti pořád mám zdraví. A dneska ráno ten ďábel nemohl to vydržet, přišel. A jako kdybych já měl zabít svoji ženu. Ne, a nebyt ráno, vůbec furt byla tma. A já koukám na zemi, všude krev. Říkám, co jsem to povedl? Já jsem řešil, já jsem zabil svoji ženu. Furt jsem nechápal, říkám, kdy bude ráno, říkám, kdy jdou policajti, zavřou mě, nebo ztratí mě. Ne, a ne ráno, veď furt ráno, říkám, co jsem to povedl? A ten ďábel se mi furt směje. Ale to můžu, chvála Bohu, přišel pardon, a říká si mu bráchovi, já tomu nevěřím. On mi řekl svědectví takový, ale říkal, říkám, nenapáčel, že on písal o svoji ženu. Říká si mu Romana, nenapáčel, já mu věřím, že on by tady to životě neudělal. A najednou se všechno ztratilo, bylo ráno a ďábel utek od nás a bylo by ráno. Tak mu to vzal na ženu, že je to dále, vzal to mi, co ti je? Ja neviem, či to viete, ale povedal by ľudské veci. Povedal, že prežil, ja si sedem, neviem, alebo kde nie, že Ježiš berie jeho srdce a umýva ho a on sa cítil ako malé dieťa. A do Ezechiel miríme, že Boh dáva nové srdce, že vyberie kamene a dá tam nové srdce. A tiež ešte jedna vec, keď nás Boh znovu zrodí, tak stávame sa duchovnými malými deťmi. On to všetko prežil. Sláva Bohu. Sláva Bohu. Nech ti to vydrží. Nech ti to vydrží. Dáme si to povzbudenie. Kamilo se vyčínal už na Birgitka, na Marika, na také na bezbíje. Žádný na Gopheň, ale... Tehým čavore, kde já byla, mámka v kuměru volný, ale čavore, nebo to bych dospěl na uši. Я вам частикрате, Юро. Палика.
ale to veľmi žiača pekada tam. I keď mám kada vážina, je to veľká minus. Kaže ma sa mám sika te podielina. Potrebali ma sa vás odtám pre zbierka, sa zma na ise pojeme, na džanom sa te pojeme. Tak keď miri duša, miri to hoa, sa li ma hava se zbierka, sa zma me tvoj zma kada, kada pe zbierka, a kada pe sera. Ale ja vás so odela po duchov za po nás, na a te sa. A keď načítete sa, to prima. Lebo ja prima, kde sa zivím párec, ale la vás, so mám man sakra, učila vás tá. Džana vás kaske dá. Boh vidí srdce. Aleluja. Aleluja, mi rodel, mi rodel. Pane, tudy, keď to je kilo prekada tam. Aleluja, Pane. Aleluja, Pane, pozvini, Pane, každú vieru na toto miesto, môj Boh. Aleluja, Pane, až to propáťa, aby mi rodel, mi rodel. Dej, Pane, mi te nám dalo jeho, Pane. Aleluja, Pane, rozmnožím, Pane, žiť nám veľké paleské peniaze, prekada tam, mi rodel. Požívim, Pane, finančne, mi rodel, mi rodel. Dej, Pane, dej, džanen, a te sprinčanem, Pane, kaske, dej, Pane, tam lukaske, aby mi rodel, mi rodel. Dej, Pane, sa, Pane, so, prezadadime kerva, Pane, Kefe slava mi rodel, všetko patrí tebe, Pane. A vy ste o financie mi rodel, mi rodel, tam ale nové, Pane. Aleluja, Pane, požiňaj všetko, Pane. Amen. Kávam vás ste vyčítať počas toho sa keď je zbierka, ale čo môže nám dva? Dajte mi besiedka! Aký hymn môže Pána